Dobrý večer. Už za chvíli začnou události. Počet potvrzených případů nově nakažených dál roste. Včera jich bylo přes 10 tisíc. Šéf krizového štábu naznačil, že v nejpostiženějších místech by se dál mohla zpřísnit mimořádná opatření. Hovoří se o 4 okresech Sokolov, Cheb, Trutnov a Náchod. Teď počasí a Michal Žák. Michale, do Česka. Protiepidemická opatření se zřejmě znovu zpřísní. Novými restrikcemi tentokrát vláda zacílí do regionů, ve kterých se situace vyvíjí nejhůř. Epidemický vývoj v posledních dnech není příznivý. Srovnání tohoto a minulého týdne. V pondělí se nakazilo o zhruba 560 lidí víc než o týden dřív. V úterý byl rozdíl ještě výraznější. Už jsme zmínili, že v obou krajích jsou nemocnice na hraně možností a zdravotníci musí některé. Očkování proti covidu podstoupilo v Česku podle posledních dat přes 380 tisíc lidí. Necelá třetina z nich dostala obě dvě dávky. V dalších dnech by se měla začít používat i vakcína společnosti AstraZeneca. Ta je v Česku už od sobotního rána a zítra zřejmě dorazí další dodávka. Pomalý postup očkování v celé Evropě probírali evropští poslanci s Ursulou von der Leyenovou. Předsedkyně Evropské komise přiznala chyby. Unie podle ní vakcíny schvalovala příliš pomalu a také příliš důvěřovala výrobcům, že budou schopni vyrobit a dodat to, co si EU objedná. Chystá proto změny, aby vakcín byl dostatek. Jednání sledoval a s Ursulou von der Leyenovou mluvil Lukáš Dolanský. Lukáši, jaká pravidla komise připravuje, aby zabezpečila dostatek dávek? Lukáši, některé státy, jako třeba Maďarsko, jednají mimo unijní struktury o nákupech čínské nebo ruské vakcíny. Co na to komise? Ochota nechat se očkovat v Česku stoupá. Dokládá to i výzkum, který provedla Světová zdravotnická organizace. Loni v létě mělo o vakcínu zájem 40% dotazovaných. Sněmovna zítra rozhodne o tom, zda na žádost vlády prodlouží nouzový stav. Menšinový kabinet ale čelí dosud největším problémům před takovým hlasováním. Podle dnešních vyjádření nezíská hlasy od opozice ani od komunistů, kteří kabinet tolerují. Ve ski areálu Kopřivná v Jeseníkách se... Sněmovna dnes odmítla zahájit projednávání lidovecké novely volebního zákona. Právě ta přitom má být základem pro úpravu pravidel, kterou si vyžádal zásah ústavního soudu. Na takovém postupu se včera dohodli zástupci sněmovních stran. Dnes ale návrh nepodpořili poslanci ANO, SPD a Trikolory. A kromě toho senátní ústavní komise oznámila, že by se před říjnovými volbami neměly měnit podmínky pro koalice. Ve sněmovně zatím převažuje snaha pro koaliční projekty zavést vyšší než 5% hranici. Dnes nejvíc mluvilo. Hlavně poté, co ministr vnitra Hamáček zmínil možnost zpřísnění opatření v Karlovarském a Královéhradeckém kraji. Poslanci zatím nedospěli k finálnímu hlasování. Vatikánský soud řeší poprvé v dějinách extrém. Ode dneška se znovu zpřísnily podmínky pro vstup do Rakouska. Dopad to má hlavně na pendlery a studenty. Do země můžou jen s negativním testem na COVID-19 a online registrací. Oboje musí obnovovat každých 7 dní. Od pondělí budou muset všichni cestující na Slovensko nastoupit do povinné. Očkování jako cesta z pandemie. Shodné stanovisko prezidentů Visegrádské čtyřky, kteří jednali na dvoudenním summitu v Polsku. Probírali i hospodářskou obnovu nebo zajištění energetické bezpečnosti regionu. Hlavy států Polska, Česka, Maďarska a Slovenska si taky připomněli 30. výročí vzniku skupiny, která středoevropské země sdružuje. V Česku se objevilo podezření na vážné nežádoucí účinky očkování proti COVID-19. V interview ČT24 to řekla ředitelka Státního ústavu pro kontrolu léčiv Irena Storová. Ústav dnes dostal zprávu o úmrtí jednoho seniora zhruba měsíc po očkování. Zvrat v kauze zakázek na opravu národního hřebčína v Kladrubech nad Labem. Vrchní soud v Praze zrušil osvobozující verdikt nad bývalým šéfem instituce. Dalším dvěma obžalovaným pak tresty zpřísnil. 17 stíhaných, včetně některých stavebních firem, na verdikt stále čeká. Olomoucký krajský soud zrušil část zásad územního... Do představenstva automobilky Škoda se po 13 letech... Dva důvody k oslavě má nejstarší žijící Evropanka. Zítra bude francouzské řádové sestře André 117 let a navíc dokázala překonat COVID-19. Dnes už nevidomá dáma se nakazila v domě s pečovatelskou službou na jihu Francie, kde žije. Nemoc u ní měla velmi mírný průběh.
Pokutu ve výši 5 000 eur požaduje žalobce. Branky Body vteřiny už za chvíli. Já vám děkuju za pozornost. Naschledanou.